Ahoj lidi! U vázaných extrémů se sem tam můžeme potkat se situací, kdy nejsme schopni explicitně vyjádřit vazební podmínku. V tu chvíli nám pomůžou Lagrangeovi multiplikátory. V tomhle videu si ukážeme, jak s nima pracovat. Jdeme na to! Funkce, na které budeme zkoumat extrémy, má tvar 2x minus y. No a vazební podmínka, která mi z té funkce vybírá jenom část funkční hodnot a ty potom budu zkoumat z hlediska těch extrémů, má tvar x na druhou plus y na druhou rovná se 5. Kdybych to měl zakreslit do roviny x, y, tak se jedná vlastně o kruh se středem v bodě 0, 0, o poloměru odmocnina z 5. Když se podíváme do grafu, tak grafem té funkce 2x minus y je tahle ta světle modrá rovina. No a ten kruh máme vlastně zde, ten spodek. A když ho vysuneme směrem vzhůru, a taky dolů, tak průnikem těchto dvou ploch nám vznikne tady ta oranžová křivka. A my na ní hledáme vázané extrémy, což od pohledu je to ten bod tady, to bude vázané maximum, a potom jeden bod tady. To ale od pohledu nevíme a už vůbec nedokážeme takhle od pohledu spočítat přesně dané souhradnice. Takže jak to uděláme? V minulém videu jsme brali tu situaci, kdy jsme byli schopni vyjádřit explicitně, tedy způsobem y rovná se třeba 2x plus 9, jsme byli schopni prostě explicitně vyjádřit tu vazební podmínku. A potom za to y dosadit sem, získat tady funkci jedné proměné, derivovat a zjistit, kdy ta derivace je nulová. Tady ale máme problém v tom, že ta vazební podmínka je kružnice, a špatně se z ní vyjadřuje. No a tím pádem tady přichází možnost, jak se s tím poprat pomocí Lagrangeovy funkce, nebo se této metodě taky někdy říká metoda Lagrangeových multiplikátorů. Ukážeme si spíš takovou kuchařku. Zabíhat do toho nemá smysl, je to dost běsné, jak se na to vůbec přišlo, spousta determinantů, takže si ukážeme, jak se s tímhle pracuje. Myšlenka spočívá v tom, že vytvořím novou funkci, kterou si označím L a tahle funkce je proměná jak x, jak y a potom ještě nové proměné, kterou označím jako lambda. Ta funkce se skládá nebo složí se tak, že vemu tu funkci f, tu vlastně, kterou zkoumám, na které ty funkční hodnoty jsou. A potom tady napíšu plus lambda, a teďka rovnice té vazebné podmínky. Ale ta rovnice je taková, že já všechno převedu na jednu stranu. Takže tady bude x na druhou plus y na druhou minus 5 rovná se 0. A v tomto tvaru vemu tu levou stranu a napíšu ji za tu lambdu. No a teďka už ten postup je podobný, jako jsme měli u funkcí dvou když jsme hledali lokální extrémy. Já teďka hledám Něco jako stacionární body, tedy hodnoty x, y a lambda, kdy jsou parciální derivace nulové. Takže zkusme to l, teďka parciálně zderivovat podle x. Dobře, takže když derivu 2x podle x, dostanu dvojku. Derivace y, to tam nic nezběde. No a teďka uh, mám tady vlastně lambdu, což je vůči derivování podle x konstanta krát nějaká funkce. No a když derivuju konstantu krát funkci, tak tu konstantu nechám a derivuju jenom tu funkci vevnitř. No a tady y na druhou i minus 5 je vůči x konstanta a derivaci x na druhou dostanu 2x. Tak a chci, aby tahle parciální derivace byla rovna 0. Dobře, teďka půjdeme parciálně derivovat podle y. Derivace 2x podle y je 0. Derivace minus y podle y je minus 1. A zase lambda krát a derivace té vazebné podmínky podle y je 2y. Všechno ostatní je konstanta vůči derivování podle y. A teďka budu derivovat parciálně podle lambda. A tady se vždycky stane to, že v tom původním zadání žádná lambda není. Takže tady mi nic nevznikne. A když derivuju lambda krát ta vazebná podmínka, tak ta vazebná podmínka žádnou lambdu v sobě nemá. To je víceméně konstanta z dřevu lambda, tím pádem mi tu vznikne jednička a jen ta vazebná podmínka zde zůstane. A teďka jsem došel k systému tří rovnic, třech neznámých, kterou potřebuji vyřešit. Jak to udělám? Začal bych třeba touhle rovnicí, celou bych ji vydělil dvěma. Takže 1 plus lambda x rovná se 0 a z toho vidím, že x -ko se rovná minus 1 lomeno lambda. Z té druhé rovnice vidím, že y se rovná 1 lomeno 2 lambda. No a teďka už mám x i y vyjádřené pomocí lambda a můžu to dosadit do té poslední rovnice. Takže za x dosadím minus 1 lomeno lambda, to celé na druhou, za y dosadím 1 lomeno 2 lambda, to celé na druhou, minus 5 rovná se 0. No a teď, když to umocním, tak máme 1 lomeno lambda na druhou plus 1 lomeno 4 lambda na druhou minus 5 rovná se 0. Když tuto rovnici přenásobím 4 lambda na druhou, abych se zbavil těch zlomků, tak dostanu 4 plus 1 minus 20 lambda na druhou rovná se 0 tady to sečtu, dostanu pětku a celou rovnici můžu vydělit pěti. Tím pádem dostanu, že lambda na druhou se rovná jedné čtvrtině a když to odmocním, tak mi vyjdou dva kořeny. Lambda jedna, že se rovná jedna polovina a lambda dva minus jedna polovina. OK, jenže tenhle ten výsledek je mi neúplně platný, protože co jsem já chtěla? Já jsem chtěl zjistit, x a y souřadnici těch vazaných extrémů. No ale já se podívám nahoru a vidím, že tady mám vyjádření jak x, tak y podle toho lambda. Takže mám tady dvě lambdy, tím pádem dva body. Dobře, takže když je lambda jedna polovina, tak můžu dosadit do vyjádření x. Jo, x rovná se minus jedna lomeno lambda, což je teda Minus 1 lomeno 1 polovina a to je teda minus 2. Když tu samou lambdu dosadím do y, tak mi tady vyjde 1 lomeno 2 krát 1 polovina, dvojka s jednou polovinou se vykrátí a mám jedničku. OK, mám tady jeden bod, ten si označím jako a a ten má souhradnice minus 2 a 1. Vemu tu druhou lambdu a dosadím ji opět do vyjádření x je y. x je teda minus 1 lomeno lambda a to nám dá 2. A když to samé dosadím do y, tak 1 lomeno 2 krát minus 1 polovina, to se rovná minus 1. Takže tu máme druhý bod. B o souhradnici 2 a minus 1. Tyhle ty body jsou ovšem jenom podezřelé z toho extrému. Já ještě nemám nějak potvrzeno, že to vázané extrémy jsou. Tohle to můžeme dokázat pomocí Silvestrova kritéria, které stavilo na základě hesianu. To byl takový ten determinant, který byl sestavený z druhých parciálních derivací. Takže tady, bylo, jo, tady byla druhá derivace podle x, tady smíšená derivace. Tady zase smíšená derivace, a tady druhá derivace podle y. No, a rozhodovalo se tak, že když ten Hesian byl kladný, tak jsem věděl, že to je extrém. No, a když ta druhá derivace podle x byla kladná, tak se jednalo o minimum, a když byla záporná, jednalo se o maximum. Dobře, to bych teďka mohl použít za předpokladu, že bych znal ty druhé derivace. Ty teda neznám, ale můžu se celkem rychle zjistit, Vemu tedy tu naši funkci a její první derivace. No a když zderivuju ještě jednou podle x, tak tady dostanu 0 zde a tady 2 lambda. Druhá derivace podle y, tak tady z tohle dostanu 0 a tady mi zmizí to y, takže opět 2 lambda. Na smíšenou derivaci, třeba z této, kde vemu tu první derivaci podle y a zderivuju ji ještě raz podle x, tak tady žádné x není, tím pádem se to všechno chová jako konstanta a parciální derivace je tedy nulová. Ty druhé derivace už můžu napráskat do toho determinantu, takže tady máme 2 lambda, 0, 0, 2 lambda, voilà, a máme hodnotu hesiánu 4 lambda na druhou. No, my máme hodnoty, respektive ty souhraní se těch bodů, a každému tomu bodu přísluší určitá lambda. Jo, pokud bych to nevěděl, tak já vlastně nevím, co tady do toho determinantu mám dosazovat. Takže když si vezmeme třeba to Ačko, tomu odpovídá lambda jedna polovina, a když tohle to dosadím do Hesianu, tak hodnota toho Hesianu je jedna polovina na druhou, to je jedna čtvrtina, krát čtyři, to je jedna. To samé uděláme pro B. Tady je lambda minus jedna polovina. No ale opět. Minus jedna polovina na druhou je plus jedna čtvrtina, krát čtyři je jedna. Takže pro oba dva body je ten hesian kladný. No a když se podívám na to kritérium, tak to je prima, jedná se o nějaký extrém. No a teďka se pojďme podívat na ty druhé parciální derivace podle x, protože ty rozhodnou o tom, jestli to bude maximum nebo minimum. Tak když vemu to Ačko, které má lambda teda jednu polovinu, tak ta druhá derivace podle x v tomto případě je dvakrát jedna polovina, takže jedna. Tím pádem bod A, který má souřadnice minus 2 a 1, tak ten bod A je vázané minimum, protože ta druhá derivace podle x je kladná. Když si vemu bod B, jehož lambda je minus jedna polovina, no tak když dosadíme do druhé derivace podle x, tak tam dostaneme minus jedna. Druhá derivace je záporná a podle tohohle pravidla bod B, který má souřadnice 2 a minus 1, je vázané maximum. No a nakonec si můžeme tu situaci srovnat i s tím grafem, který jsem ukazoval na začátku. Vyšlo nám, že bod 2 minus 1 je vázané maximum, přičemž to červené osa x, to zelené osa y. Takže dvojka na x a minus jednička tady na y, tak to nám dá tenhle ten bod. Naopak minus dvojka na x a jednička na y někde tady vzadu nám vyhodí tady ten bod dole. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ funkce více proměných a operace, které s nimi souvisejí, prosvědčit ještě lépe, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Vynou se tam hodně příkladů na parciální derivace, gradienty, lokální vázané i globální extrémy. Prostě všemu, co na zkoušce s funkcí více proměných potřebuješ. Měj se.